Ahoj, já jsem Katie a vítám tě u mého dalšího videa a tentokrát cvičení zaměřený na podbříšek. Každý cvik budeme provádět 1 minutu a poté bude pauza, která bude různě dlouhá. U tohoto prvního cviku a i u hodně dalších se snažte, aby se vám pod zády nedělala škvíra, ale abyste fakt zatlačili ty záda do té podložky a snažte se opravdu zatnout to břicho a nezapomeňte ale i dýchat. To cviku opět bacha na tu škvíru pod zády a když zatnete ty břišáky, opravdu ucítíte změnu. Pokud si tento cvik chcete ulehčit, můžete se podepřít rukama, ale snažte se stále používat břicho.
Pokud už teď jste unavený, můžete u tohoto cviku nohu pokrčit. Bye.